Takže ahojte lidi, zdravím vás u nového videa a tohle je vlog, že půjdu s mým kámošem Filipem natáčet. No a my tady máme sraz, no a teď už jdu, možná už ho tam vidím a prostě jojování, no to si pamatuju, protože já jsem skončil před 2, 3 rokama. No ale teď už toho sice umí málo, ale nevadí, já už ho tam vidím. No a budeme jojovat. To je asi všechno, co budeme dneska dělat, takže on už tam je. Protože on mi vzal to jo, takže jsme museli něco to a on už je tady, takže čekejte, vole, já k němu, vole, tady čau. Dojdu. Čau. Je čau, tu, vole. Vole, pak má Instaš hodík, vole, ty čorko, vole. Čau. No a jeho Instač tam dám do popisku, pokud to zapomenu. Ty to pak no, nepíšu. Můj taky. I Facebook jeho, i můj. No a až najdeme nějaký ten spot, tak se vám ozvu. Tak zatím čus. Tak jsem tu zpět a to byl menší střih. No a my už máme tady vymyšlený spot, tady s Filipem. No a on mě bude natáčet. Jo, takže i když, no teď je úplně na hovno světlo, takže nic, ale tady už to máme, to uvidíte v tomhle videu za chvíli, takže uvidíte to teď. Ty vole, už zase. Zase ty vlastně to myslím do piči. To je trošku smutný, no. Už jsme asi tady tak hodinu. A tady pán to prostě nedává. Když je to tak lehký trik, ale on to prostě nedá. Tak jsem to zapomněl, ne? Tak. Lidi, teďka máme vyhlížené, takže teď jsme to video dotočili a teď jdeme na spot, který jsem si dlouho připravoval, protože jsem věděl, že dneska půjdeme na záčet, takže nějaký záběr jsem už zkoušel a teď tam jdeme, takže čau. Čau. No lidi, tak už jsme skoro tady, tady pán se ještě připravuje a tak jsme tady. No, jeho video i dám taky. No a pojď sem, vole. Vole to. Teď se mu skoro zamotalo, vole, jo, jo. Jo, no. No a tady bude, tak já vám sem hnedka dám záběr, tak čus, teď tady bude. Lidi, tak už mám ty peníze, vzal jsem si 100, no a jdeme si koupit něco tady do potravin, no a už jste teďka viděli, co tam dělá, no. No a já už jdu, já jsem se musel vrátit, protože já jsem zapomněl, aby to jako vypadalo, že tam prostě jdu. Víš, to jsem ani nechtěl moc říkat, ale a jdeme tam, počkejte. Dobrý den. Dobrý den. Ne, dneska ne, dneska je moc velký vedr na to. Já si vlastně fakt koupil strávě. Jo, no. Co děláš? Počkej, já jsem nějaký rozstavit. Co je tady? Jsem to je to je dobrý, ale dobrý, jak se vidí. To je jiný, no. Ty máš kreditník tam? Nechci. Mám se hela, ty mě dobrý. No, hela. Jsem u tajka. Chci vám něco. Chci to vám? Samozřejmě. To já. Tak to bylo. Skoro máme.
Naschle. A vystřihnu, jak jsem ti to dával. No, takže jsme zpět. No a já jsem si koupil Takera. Ne, nebudu tam dávat žádnou propagaci. No a on si koupil Hela. Když to, ukaž to, vole. No. Výtečné. No, já už dlouho neměl Takera, takže jsem tam, já si tam otevřu a si to otevřu, jako já to teďka střihnu a no a ozvu se vám a další spoty. No to taky, tak zatím čus. No lidi, no, jak už jsem to otevřel, vynikající jako na toto. No a my teďka zase budeme hledat nějaký spot, ať to je než jako dvě nějaký blbosti, nějaký dvě videa, jako akce, kdy je prostě jojujem, to jako je na nic, takže uděláme jako ještě nějaký, už se ještě připravujeme, teď jsem si ještě dal, se ještě budeme pít a jenom trénuje. No a já se vám ozvu zase, až najdeme nějaký ten spot, tak zatím čus. Tenhle typílek rozmotává provázek už asi půl hodiny, takže nemůžu ještě natočit ani jedno to video. Když ty točíš video, vole, nemůžu natočit ten záběr, ty. To je jedno! No, ne. Takže už začneme. No jasně, misi. No neumíš to, no, to je asi jediný. Ne, neměl jsem vymotaný string. Hezký výmluvy. Šikovnej. Hezký výmluvy. To já taky jako můžu jako, říct, mám špatný jojo. To si jednou řek. To bylo, nevím kdy. To je jedno. No, takže... No, takže ještě kouknem, jak to hezky vymotá. Jejo, kurva, on už to má. Ty vole, proč to natáčíš, ty čůráku, mora? Protože chci. Bez srandovní, vole. No. Prostě. Vymotává provázek. Že má. Teď se mu nepovedla trapéza. No takže. No. Teď už bude další video. Protože teď to bylo jen tak, si jenom ze srandy, že on to stejně nechtěl, no. Takže teď začneme. Čekejte, bude střih. Ty vole. Další mes, OK. Jo, no. Tak to stříhnu, čekej. Ale lidi, tohle není jako schválně, jako tady to mi fakt nevyšlo, protože no. Je tady sluníčko. Sice to vypadá jako, že jsem ve stínu, jako jsem ve stínu, ale... Počkej, já vám ukážu, jako kde je slunce, jo? Tady. A tady je stín. Ale jako když to letí, tak jako tam je sluníčko a já mám bílej provázek, takže to nejde moc vidět. Aha. No takže... OK. No. Ať ne. Ty to smáš. To můžeme vymazat rovnou celý. Tak jo. Lidi, tak už jsme tu natočili ten spot a teďka jdeme hledat můj spot. Tady s Filip, vole, tady vole, na mě nečekal, vole, protože... No a... No a prostě tyhle, on už to vychlastal, ty vole, půl litrovku, ty vole. No a já se vám zase ozvu, snad nebudu mít další mis a fail a tyhle pičovinky. No a já se vám ozvu, až najdeme nějaký ten spot. OK, tak zatím čus.
No jo. Lidi, my jsme trochu zapomněli natočit na to, na tu další akci, co on bude jojovat. On takhle. Jo. No a takže ji točíme ještě doma, on je tady u mě, aby jsme to jak všechno sestříhali, no a... takže my vám to tam i hned dáme, takže to uvidíte teďka, jo? Takže teď tam bude. Tak jim čus. Čau. Takže lidi, tohle už bude konec videa, snad se vám video líbilo. Tohle je první vlog. Je to vlog, viď? Jo. A. Dalo by se to tak říct. No. No a snad se to líbilo, dejte tam hodně lajků. A pokud se vám tady to bude líbit, tak určitě mi napište do komentu. Jestli máme dát pokračování. Přesně. No a... Tady máte souhrn co všech triků, co tady byly. No. Takže si užijte ty triky. Takže čus! Čau! Ty vole, už zase. Zase ty vlastně to myslím do piči. To je trošku smutný, no. Už jsme asi tady tak hodinu a tady pán to prostě nedává. Když je to tak lehký trik, ale on to prostě nedá. Tak. Já jsem to zapomněl, ne? Tak.